terra que te escaves. Mieles me tu tigra, pelo tu paquilas. Sejra malidite, o ver a leja. Vigilis me conhe, e na nhe mje deca. Com quem curte hodis, do hovna se slá. A to se ještě neviděli pako mě. Viděli jsme slídky, taky hejno hus. Jedna tady chybí, se jelí autobus. Viděli jsme fénku, jak na ní skáká pes. Krásně bylo venku, tak na starou jsem les. A to jste ještě neviděli, páko mě. Viděli jsme moře, moře plný ryb. Taky z toho dolu hoře, kde jsem to jenom tít. Viděli jsme bobra, byl na balkoně. Franta dostane hobla, chytil pak.